Takže vítejte na kanálu Dras.cz, dneska natáčím zase triál. A je to náš poslední třetí triál, který už musíme to dát prostě. Nemusíme. Vy mi musíte fandit, držet palce. Což vy určitě děláte, že jo. Doufám. Ale Ondra je super řidič, takže Ondra to dá, co? Že jsem super řidič. Myslíš si vůbec, že jsem někdo super řidič? No, nejsem. Nejsem super řidič. Jako jsem dobrý, jako v té hře, ale Lukáš docela taky. Já zase neříkám, že nikdy nefail. Co to se tu sek? Co to kurník bylo? Ne! Šit, jsme tady minutu už na jednom místě do píče. Nebo jsem, vy tady nejste, vy už byste tady ani nebyli. Super, ale jestli tohle nevyjedu. A budu muset vidět zase tamto. Tak a budu tam fakt furt failit. Ne, ale mě furt něco podporuje. Ne, to dáme. Už se mi začíná zase dařit. A to asi díky vašim palcům, díky. Počkej. Neviděl jsem za sebou něco. Jo, to je cíl, já myslím, že tam je nějaký auto. Třeba poslední Bugatka. By fakt hrozně zajímalo, kde by mohla být ta Bugatka. Úplně jako ta poslední. Už se blížíme k cíli. Já to cítím. Ježišmarja, co to bylo za... To byl úplně ďábelský smích. Odro, rovnej to. Proč teď tak nejde? Vidím cíl. To ve mně spouzí to, že vyhrajeme. Jo! Yes! Máme celý auto! Počkej, to bych chci říct, že ono už je moje. Tak to je super. To je pěkný auto nahoru. A řekl bych, že to bude takový ten horák. Horský fáro. Tak si ho tady nabarvíme nějakou barvičku. Ale chci ho zrovna vidět, já nevím, jestli to... Tomuhle autu sluší tmavě zelená. Tak si ji vezmeme. Tak a jdeme do hor, lidi. Už jsme dali všechny triály. Ty vado, je to horský, ty se nerozjíždějí tak moc. Já myslím, že to se bude hodit do hor, jdeme sbírat do hor auta. Na horách je to taky dobrý náhodou. Tak jdeme sbírat. Tak tam už vidím autíčko, tak jestli je to horský, tak to vyjede tohle úplně v pohodě. Já bych řekl, že je to na to úplně určitě, když ty terénní vozidla. Teda takový, jo, to je žlutý auto, to je úplně horský tohle. Tak tady teď sbíráme, tak to je prostě horák. Ty, ale tady jich je kolem mě. Tak odrazně se převrátil.
Já jsem si to myslel, že se tady bude schovávat nějaký tajnej. Tady si to trošku pamatuju, když jsem to hrál v disci. Pokud si vzpomínám, tady jsem točil tak, já jsem natočil jenom jeden díl asi tak kdysi. Tak máme dalšího. Jsem lovec. Já jsem tě město. Tady nevím, ale já vám ukážu, kdo to tady neví. Shit. Už mi začali srát autíčko. Ok, tak teďka, tak dobrá, takhle, když pojedu. To je horskáč jak dělanej. To je prostě horský fárko. Já to chci! Říkám. A získám to. Nemyslíš si, že já tě tady jen tak nechám. To teda ne. Ty pičusy, kámo, já se nevzdám. Já se nikdy nevzdám. Tím za každou cenu. A vidíš, já jsem tě varoval. Já jsem tě varoval a ty jsi si se mnou zahrával. Takže jsi prohrál, kamaráde. Tak jsi moc si stroufal, jako. A to já nemám rád. Když si je někdo troufal na lepšího. Já jsem hráč téhle hry. A já tuhle hru umím. Vidíte, mám další, už mám 4 auta. Předpokládám, že v tom jich budu mít tak 6 nebo 7. Plus jich je tu je 10, ty vole, a vidím další. A myslím, že jsem viděl 4, tamhle na tomhle je jedno. Tady je, na skále je, tady je, u vody je ještě jeden. Pak pojedeme trošku dál a tam budou další. O, další. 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 7. Jo, a tady jeden je schovaný, myslím, že taky někde za skálou. Tam někde, tady někde by bude někdy určitě schovaný. Nějaký, to si pamatuju, že tam jeden byl schovaný. Tak já to teď prdím, já jedu pryč. To když si dáš si na letiště, to vím, kámo, to vím. Ty vodu, já si jsem jistý, já bych řekl, že možná s těma skálama je někde. Mám ho, tamhle za těma kopcema vodu, to je teďka vidět, protože jsem vyjel sem. Jinak by to vůbec nebylo vidět. Když pochytáme všechny ty auta, tak to budu úplně šťastný. Kámo, už zbývá jen 2. A noc, tady na skalách jsem nikdy noc nezažil. Já jsem zažil noc pouze na letišti a ve městě. Tohle dáme, lidi, já si věřím. A věřím v to, že to dáme. Tamhle je poslední. To poslední auto chytneme. Já tomu věřím. A věříte v tomu určitě i vy. Doufám, že sázíte na mě, já jsem dobrý hráč. Sice nejsem ten nejlepší. Kde vlastně je? Jsem trochu, jo jasně, už vím. No Ondro, převrací se.
Mě se musí věc tady tenhle kopeček, který vyjedeme. Snad. Sotva jsme ho vyjeli. Ne, ono není dneska taková nuda, já tam jezdím rád i jako... Jo! Tak a takhle dajte ještě poslední bugatku. Ač, byl bych tak rád. Takže chytli jsme všechno na skalách. Jsem docela chuť si to tady dát. Tady Destruction 2. Oh my god! To je neskutečné, to je dobrý tady. To je dobrý. Tady je na to víc času nějak. No tak je to 2, tady musí být víc čas. Jasně, jich musí být tolik. Chápu, to je jasný, to je rozumný. To dáme! To je jednodušší, než to naletiště je hard. Ty mu nedáme? To ne! Ondro, ty nube! Ty seš ale nub, Ondro. No, ty seš ale nub. Ty jsi to nedal, jo. No, Ondro. Nechceš tomu něco říct? Ne, nechci. Jenom, že jsem nub. No to seš, no, kámo. Tak a teď to dáme, to musíme dát. Nebo musím, proč furt říkám musíme? Vy to se mnou nehrajete. Jeď. Proč jezdím takhle kopečky? Ježiš, odrseď prostě dolů a chytej ty dole, ne? Proč jezdíš takový kopce? Tentokrát to musím dát, já nechci prohrát. Jo! Já to stihl, ale tak úplně o fousek. Skoro už se rozedívá. Super, dali jsme to. Yes! Se blížíme k dalšímu fáru. Prosím vás lidi, pište mi už do komentářů, co tady mám dělat za standy. Hele. To se mi líbí. Já to chci, já jsem hrozně zvědavý. Yes! Jo! Jo! To musí vyjít.
Takže lidi v dalším díle. Čau!